Vedlejší Žižkov. Příští zastávka Biskupcova. Vlak jede do vozovny Žižkov. Olšanské náměstí. Olšanské náměstí. Příští zastávka Lipanská. Lipanská. Příští zastávka Viktoria Žižkov. Viktoria Žižkov. Příští zastávka Hlavní nádraží. Zastávka Balvenka.
Poliklinika Vysočany. Poliklinika Vysočany. Příští zastávka nádraží Vysočany. Nádraží Vysočany. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Vysočanská. Malostranská. Přestup na metro. Příští zastávka Malostranské náměstí. Malostranské náměstí. Příští zastávka Herichova. Herichova. Příští zastávka Újezd. Újezd. Příští zastávka Národní divadlo.